Zdravím všechny Pokémonové šílence, mým jménem Houbička, já se vás vítám u dalšího videa z Pokémon Insurgents. Jsme zde, aby jsme pokračovali dále v tomhle úžasném příběhu a aby jsme nakopali zadky všem, kdo s tím nesouhlasí. Tak, to jsem tak nějak chtěl říct. Dneska se teda podíváme na... koukneme na mapu. Dneska se půjdeme podívat semka vlastně, nebo já bych to také mohl udělat. Dneska se podíváme na Route 1, půjdeme asi do Midnatownu, možná na Route 2. To ještě uvidíme, na co bude čas, co stihneme a podobně. Jdeme na to teda. V minulém díle jsme teda našli, nebo jsme potkali Augura. Oh, Ghastly, že bych si tě chytil. Ne, nebudeme si tě chytat. Jako rád bych třeba Ghastlyho... Počkat, co to děláš? Jo, dobrý, už jsem psal, že mi to zase neběhá vůbec. OK, měl jsem tady nějaký buglí, dobrý. Minule jsme teda potkali Augura a... tak nějak jsme ho jaksi zachránili, ale myslím si, že i kdyby... tak by se z toho dostal úplně sám a úplně na pohodku. Takže dneska se dostaneme zase o kus dál, v podstatě. Musíme tady projít zase tou kejvkou, musíme tady porazit všechny parchanty, který nás chtějí trošku takhle jakože vyprovokovat. Ne, děkuju, nechci tě zabít. Pojď, ale projdeme to hodně rychle tady to, protože... potřebuji se dostat na další routku, do dalšího města, na další battle a podobně. Všichni nám tam na nás určitě moc rádi čekají, všichni ti trenéři a podobně. Takže se tam budeme chtít dostat co nejdřív. Tak, výborný. Podejme to tady úplně. Další tady chce nakládačku. Diglett. Koukal jsem se tak nějak na to, jak se vyvíjí náš druhý Pokémon a to je ten, koho tady máme. Jak on se jmenuje, sakra. Já už jsem to teď dlouho nehrál zase do prčic. Moment. Pokémon, jasně, Roggenrollu máme. No a zjistil jsem, že Roggenrolla se musí tradovat. Nevím, jak je to tady právě, že s vyvíjením Pokémonů, jestli... ty trady a takhle, tak tady fungují tak stejně jako na Pixelmonech, že bychom vlastně mohli si ho tradenout, aby se vyvinul a pak si ho tradenout znovu zpátky. Právě, že to nevím, jak to tady funguje. Takže se toho docela bojím, že právě Roggenrollu nebudeme moc nakonec mít. Takže spíš budu přemýšlet o nějakým jiným Pokémonovi zatím. Ale tady určitě si zatím žádnýho chytat nebudu, tady jsou samý špatný Pokémon, prostě, který bych určitě nevyužil nijak. Tyve, on neumí líst po žebříku, tak, výborný. Ještě jeden Pokémon, výborné. A zase Baltoy je nechci vůbec. Pryč s tebou, kamaráde, dneska si šetřím Charmeleona na silnější parchanty. Které budou už tady. Shade Forest a Route 1, konečně. A tady máme prvního týpka, který určitě bude chtít zazápasit, je mi to úplně jasný. No jasný, tak pojď ty hajzlíku. Tak, na tebe jsem se celou dobu těšil, Murkrow. Zrovna Pokémon, kterého bych docela i bral, v podstatě. Kde Murkrow je... temnej a letající Pokémon. A dává mi docela čočku tím temným útokem. Ale Twister ho dodělá rychle. Výborný, Murkrow dole. Tak, to bylo hodně rychlý, jsem čekal teda, že bude mít více než jednoho Pokémona, nevadí. No a my se teda vydáváme dál s tím, že tady je spoustu míst, kde se můžeme vlastně, kam můžeme jít a podobně. Tenhle týpek, tomu se prostě nevyhneme, s tím prostě budeme muset udělat nějaký ten zápas.
jim doufám, že nebude mít temného Pokémona a nesejme mi Charmeleona hned na ránu. To by bylo docela nemilé. Machop, výborný. Ten půjde hodně rychle. Proč jsem dal Scratch, to nevím, ale dobře. Twister, boom. A Machop dole. To celé bylo dobrý, co tam máme dál? Jigglypuff. Jo, vezmeme si Rock'n'Rollu, proč ne, potřebujeme vyexpit i jí, že jo? Tak pojď. Jigglypuff. Co tady máme za útoky? Máme tady Headbutt, což je dost silný, Harden k ničemu, Sednetek k ničemu, Tackle k ničemu, takže Headbutt, šup. Defense skoro zvětšuje si defenzi. To ti asi nijak nepomůže, kamaráde. Další defenze zvýšená. Jakom to ti moc nepomůže, hele. Nice play, zničí nám attack, jasný, takže zvyšuje si defenzi, snižuje nám attack, pořád to samý. A začne útočit potom, výborně. Ještě zvyšuje defenzi. Tak, ještě kousek, hele, ještě kousek, zbývá ti tam toho tak málo, ty kokos. Pojď, bat, bom, ještě jednou a je po něm. Nebo dvakrát? Jednou, stačí, říkám, jednou stačí a je po něm. Jigglypuff dole, Rock'n'Roll dostává docela dost expu, má další level, výborný. Ještě jeden level, dokonce dva levely, no tak to je ještě víc než výborný, to je úžasný přímo. Level 12, děkuji ti moc krát, nějaký peníze, moc krát děkuji a my můžeme jít zase o něco dále. Tady vlastně se dostáváme trošku nahoru, tady to zase bude chtít zase nějaký battle. Hlavně nesmím z té hory spadnout, to by bylo blbý docela pro mě. Execute, výborný. Máme tady Shadow Sneak, ten bych taky mohl vyzkoušet. Wow, ten byl super efektivní. Dobře, byli jsme sídnutý, jim to přiberem, nám to ubere, dáme další Shadow Sneak a execute dole. Super efektivní, nemělo žádnou šanci. Nějaký XPky zase, ale na další level to zatím nevypadá. Vyměňovat si Pokémona nebudu, sice kdybych měl klasickýho Charmeleona, tak bych byl docela v háji, protože je to vodní Pokémon na ohnivýho, ale tady naštěstí máme klasickýho Pokémona, takže Shadow Sneak. Harden, vyšuje defenzi. A tady pořád ten seed pořád funguje, to je docela blbý pro mě. Twister pomohl, Twister pomůže vždycky. Máme konečně 17. level. A můžeme se pohnout dále, děkuji ti za zápas, holka, děkuji ti i za peníze, wow, tak to tam mi dělal víc, tyjo, to bude nějaká bohatá. Já se podívám, jestli mám nějaký Poison, mám, výborný. Ještě jeden, tak. A tak, výborný. Máme vyhýleno, což je dost dobrý a můžeme jít zase dále. Tady máme dalšího týpka hnedka a tady můžeme jít do nějaký kejvky. Tady nahoře máme Great Ball. Ten si vezmeme samozřejmě, děkuji ti moc krát, Great Ball se hodí, je to lepší než Pokéball. A podívám se tady do kejvky, protože to by mě docela zajímalo, co tady se nachází. Docela velká voda, dokonce i Pokémon se tady našel. Wow, Zubat. A já se musím podívat, jak se vyvíjí Zubat, jestli to vůbec chci, nebo takhle. Na Golbeta a Grobeta. OK, každý si řekne nejspíš, že Zubat je úplně k ničemu, ale já ne, já ho vemu. Já si ho vemu, protože mě se může hodit na začátek, že jo, a navíc jeho vývin je v podstatě jakože první vývin má levelem, ale druhý je potom v podstatě pomocí jakože srdíčka, pomocí toho, že ho mám u sebe, jak se tomu říká, happiness, ano. Takže výborně, získali jsme Zubata a toho si teďka budu expit, protože
bych chtěl toho jeho největší stadium. To je ve většině je dost dobrý. Je to Poison a Fly Pokémon úplně úžasný, že jo? Takže výborný. Nickname. Nebudu mu dávat jméno, já nejsem moc dobrý na tady ty jména a podobně, takže... Tak, vypadá to, že tady ale nikdo není, jakože žádný trenér, nic takovýho. Dáme si Pokémona a hodíme si Zubeta nahoru. Budeme ho se snažit trošku vyexpiti. A už se tady našel zase nějaký Pokémon, výborný. A zrovna tady máme Geoduda. Na letající typy kamenný moc nefungují. Máme tady dokonce bug útok. Critical hit. Mud sport, ok. Zkusíme dark útok. Dark útok právě že by se měl taky umět naučit, což je dobrý. Astonish. Ten taky moc neubírá. Ten bit nejvíc ubírá, takže budeme používat zatím bite. Stejně jeho kamenné útoky by tady neměl vůbec působit na Zubeta. A pokud ano, tak minimálně, pokud vím teda. Stejně vůbec neútočí, takže docela k ničemu. Kdybych ho chtěl chytit, že jo? Samý Rock Polish a podobně. Už máš největší speed, co můžeš mít, kámo, už Rock Polish nedávej. Ještě Mud Sport, ježišmarja, to už máš taky dost. Toho už máš taky dost, kamaráde. Tak, šup, ubytuj ho, hajzla. Tak, ještě jeden. Další Rock Polish. A prostě neútočí. Vůbec neútočí. Nechce se mu prostě útočit. Geodude ty dole, výborný. Zubeta jsme teda trošku vyexpili. No, hodně malinko. Nevadí. Jdeme teda tady nahoru do nějakého toho východu. Vůbec nevím, co se tady může být. Tady je nějaký vchod, ale zamčený. Tady jsou nějaký lidi, ale ty asi se mnou nebudou chtít moc zápasit. Dobře. No, ty mi taky asi nepomůžeš, což. Podle všeho se tady teda nachází nějaký Pokémon. Někde schovaný. Já doufám, že mi tahle cesta uhne, výborný. Dobře. Bidoof, OK. Heal Pokémon, yes, děkuju moc krát, sestro Joy, vůbec ani nevím, proč tady vůbec jste. A tady by měla být nějaká, ano, nějaká cesta, nějaký výklenek, či něco, co mi nechá, cože, Pokéball, Duskball, hej, cože, zajímalo by mě, jestli se tam spavne znova něco, zkusíme tam jít znova. Yes. A je tady další Pokéball. Ale už nejde vzít, ne. To si děláš srandu. Tak nic, dobře. Očividně tam byl jen ten Duskball, takže dobrý, máme aspoň Duskball, který se určitě dá využít, pokud někoho chytáme buď v nějaký jeskyni, nebo ve tmě, no, tak se hodí Duskball, takže paráda, to můžeme určitě nějak využít, máme potom právě že větší šanci na chycení. Teď teda půjdeme asi dál s tím, že tady máme nějakýho týpka, co pak chceš? Trade Pokémon? Toto Daila? Ty od koho bych dal za to Dodaila? Já bych možná dal tu Rogenru, anebo Zubeta. Toho Zubeta bych třeba dal. Počkej. Trade Pokémon, ano. Looking for... Is Totodile, but... Cake.
Can fight one anywhere. Aha, nemůže chytnout toto Raila. Ale jako nenapsal tam, co by mi za to dal, takže já na ně asi tak kašlu. Stejně bych mu toto Raila nedal, toto Raila bych si nechal. To je lepší, že jo. Toto Raila je hodně silný Pokémon. Vodní a dokáže se naučit i Dark a Ice útok, takže pohoda jakože no. Porygon. Je psychický, myslím, Pokémon. A byte by mělo hodně fungovat. Ne? OK, nevadí. Zvyšuje si attack. Takže tam budeme házet zatím zase ty byty. Psychic type. Výborný. Teď je teda psychický. A Weasel. No tak byte mu taky dost ubírá. Pořádává quick attack. Sonic boom. Ale no tak. Jako vážně, dobře, teda dobrá tady. Uvidíme tam Rock'n'Rollu. Potřebujeme to, dát oba dva na nějaký ten větší level. Tyjo, tak kousek a už tam byl málem. Dobře, dobře. Weasel dole. Výborný. Nějaký XP. Máme další level. 13. Nice. Posledně Porygon. Necháme tam Rock'n'Rollu. Ta si s ním poradí prostě. Psybeam. Au. Rock'n'Roll je confusnutá. To ne, to není dobrý vůbec. Ale Headbutt funguje. Další Psybeam. Confusnutá, ale dává headbutt. A teď jestli, no tak jo, bohužel se Psybeam. Nevadí. Máme naštěstí ještě Charmeleona. Ještě, že mám těch Pokémonů víc. Tak, a dáme tam Twister. To je hodně rychlý útok. Celkově náš Charmeleon je hodně rychlej, takže pohoda. Výborný, děkuji ti moc krát za nějaký ty many a my můžeme vyrazit zase o něco dále. A s tebou jsem úplně nechtěl bojovat, kamaráde, ale dobrá teda. Budeme dneska hodně bojovat, očividně. Chtěl jsem se ti trošku nějak vyhnout, jak sik, ale dobře, když už jsme tady, máme tady Parase. Paras Shirosnik. Více jak polovina v háji. A už nás paralýznu. Parchant jeden. Ale Paras je dole, už to nevydržel prostě. Výborný. Co tam máš dál? Dalšího Parase, že by? Ne, je to Spinarak. Takže Shirosnik. Více jak polovina v háji. Leg life. OK, ubral nám jedno HP, wow. A Shadow Sneak znovu. A Spinarak dole, výbor. Tak to bylo docela rychlý tohleto. Ten prohrál teda hodně rychle, 192 penězí, to je docela málo. Já se kouknu, jestli mám něco na paralýzu, což bych možná měl, počkat. Burn Heal, Awakening je na Sleep a Ice. Nemám, tyjo, já nemám nic na paralýzu, vážně. O můj bože. No, tak to je úžasný, takže já nemám nic na paralýzu, nevadí. Jdeme teda dále. Kam se dostaneme nyní? Midnatown, už jsme v dalším městě. Hezky. Nice. Čau kámo. OK, tady to nějak projdeme a uvidíme, co všechno najdeme. Právě teď jsem tady natrefil na jednu ženskou, která mi nabízí nějaký gift. V podstatě Firestone, Thunderstone a Waterstone. A přemýšlím, který z nich by se mi více hodil. Firestone se dá použít buď na Eevee nebo na
na toho, na Growlita, ale tak nějak by mi byl úplně k ničemu v podstatě Firestone. Thunderstone bych vlastně mohl nějak využít. Moment, vydržte moment. Nakonec po nějakém to rozhodování jsem si vybral, že se asi vezmu Waterstone, protože v podstatě Firestone ani Thunderstone v podstatě ani nijak moc nevyužiju. Takže si vezmu Waterstone. Tak. Je mi to asi v podstatě k ničemu, ty všechny ostatní. Tady máme Anouna dokonce. O, Psychic Gem, děkuju ti moc krát. Jsem ani nečekal tohleto. To je další. Ty mi nic nedáš. Ty na mě kašleš, OK. Procházím takhle každý dům, každýho člověka, ale vypadá to, že... Ne, že mi dali akorát věci ty tam nahoře. Tak, tamhle vidím TM-ko a já to TM-ko chci, ale bohužel se pro něj nedostanu, protože nemám surfík. Co? Dobře, nějakou noru musíme najít. Ty jsi nora? Ty asi nebudeš nora. Dobře. Tady je nějaká žena. Teda doufám, že to je žena. Ne, tak ta ne, tady. To už jsem vlastně mluvil, takže počkat, moment. Půjdeme tady nahoru. Ty jsi nora? Next trainer school tournament. A jo, my musíme do školy. Tady je ta škola, jasný. A co tady? Co je tady? Aha. Tam se můžeme dostat dál. Tak počkat, moment. Tady jsem viděl nějaký pokeball. Ano, další great ball. Nice. Výborný. Tady nemůžeme projít, dobře. Takže jdeme asi do té školy, kašlem na to. Jdeme do té školy. Jdeme tam. Uvidíme, koho tady budeme mít. Oh! Je to žena? Není to muž. Je to muž? Tyve, jak to bylo? Je to letadlo? Je to pták? Ne, je to... žena. Tak. Ahoj. Midnatau Trainer School. O, výborný. Takže, aha, dobře. Boys and girls. Dobře. Takže jakože budeme bojovat proti... sobě, jo, chceš? Fakt. No výborný. Aha. Dobře. Počkej, tak dáš... Co? Tady nějaký pokeball. Ball, premier, ball. Výborný. Počkej, to je kdo, tohleto? Aha. Vylepšuje svoje skilly. Talking for me. Dobře, ty mě nezajímáš. Já si chci podívat, jestli tady ještě něco, třeba náhodou není nějaká věc, která by se mi mohla hodit, kterou bych odsaď mohl ukrást. Gym leader, chápu. Co ty? Starter Pokémon, cute. OK, dobře. Rostomilí startovní Pokémoni, OK, dobře, rozumím. Tak. Všichni se tady učí, ježiš, učení, mučení, to je strašný tohleto. Dobře, ty mi ani nic neřekneš. Tak co ty? I hope join us. Waiting on Nora. A všichni tady čekají na Noru. A kde je sakra ta Nora? Vůbec nikdo neví. To je úžasný. Ty asi nebudeš Nora. Dobře. Tak jdeme najít Noru. Noro, což to ty? Ty vlastně nejsi Nora. Tak, počkat. OK, rozhodl jsem se, že na to kašlu a jdeme rovnou tady do tady toho velkýho, no, velký hory prostě. A rovnou tady už máme dalšího Pokémona, no to je úžasný tohleto. Další Zubat, wow. Takže Zubat versus Zubat, akorát on má větší, ten protivnický má větší level. OK. OK, to jako jsem nečekal, že tohle to použije. Vidíte, tohle je silnější, kámo. A on je rychlejší dokonce. Takže bych si chytil dalšího Zubeta. Hehehe.
Je sakra rychlej. Ne. Ale on je fakt lepší, tyjo. On je fakt rychlejší, OK. Yes. Switch. OK. Tak jo, tak ho chytnem taky. Jdeme schytat zubety prostě, no. Co jiný mám dělat? Dobré, zubeta máme. A můžeme jít zase dále. Nope, nechci mu dávat jméno. Čau kámo. Dark in here. Wow, je to tady hrozně temný a týpek si s náma chce dát battle, OK. Vypadá taky temně ten týpek. Oh, Drillbur. Ten bude docela silnej. Low kick. Nám dá hodně, ten nám dá hodně zabrat. Další low kick. Jaj. Přežijem to? Nepřežijem, nevadí. Tak jo, hole, Vezmeme tam Charmeleona. A ukážeme mu, jak se to dělá. Tak, Twister, hoď tam Twister. Šup, Drillbur dole. Timbur bych docela taky chtěl. Timbur je docela dost dobrý. A je to fighting Pokémon, takže paráda. Nebudeme měnit Pokémon, co tam máme? Kriketot, ale no ta vážně Kriketot. OK. Ten nám ubere hodně málo. Shadow Sneak. Kriketot dole. Ten byl hodně rychlej. Další level by to chtělo. Chikorita, nekecej! Tak jako Chikoritu bych taky bral. To je dobrá. Poison Powder, ale no tak. Vážně? Tak, Twister. Oh, a to jsem čekal, že mu to, že jí to bere víc teda jako. Tak, Shadow Sneak teda no. Cože? Ona to vážně přežila? O můj bože. Tak málo má, že to snad ani už není možný tuto. Tak jí skrečni ještě, výborně, Chikorita dole. To bude další level. To je jasný, 18. level, nice. A vyhráli jsme nad trainerem. Měli bychom se ale vyhýlit, protože poison je vážně špatná věc. Poison, máme něco proti poisonu? Nemáme na poison nic, sakra. No, tak se zatím vyhýlíme trošku. Tak, aspoň toho zubeta druhýho. Tak, a můžeme jít zase dál od kousek. Tady chci podívat. Oh, a tam byl escape route, ten jsem viděl. Ale s tebou nechci mít nic společného, kamaráde. Já se asi skočím vyhýlit Pokémony, když už jsem tady. Vypadá to, že jsme se tady dostali k dalšímu cápkovi, takže to nějak projedeme trošku rychlejš, protože nechci zbytečně moc natahovat tady ten díl. A že jdeme na to. OK, a konečně jsme se teda dostali tam, kam jsme potřebovali. A bože, zase další Pokémon. Tak to už jenom zrychleně teda ještě odranujeme. Pryč s ním, tak výborně. Konečně jsme se dostali tam, kam jsme potřebovali, a to je sem. Kde je ta dívka, kterou jsme potřebovali najít, která tady čeká na Celebiho, který se... Oh my god, Celebi, cože? A tolik Pokémonů najednou. Tolik fosil Pokémonů, je tady Omastar, je tady Kabutops, je tady...
Dobře, ty dva se nepamatuju. Ty dva si, jo, to je Bastiodon a Armaldo, jo, dokonce to tady napsal, takže paráda. Výborný. Je zajímavé. A ty zase vrátili zpátky, wow. Ahoj, kdo jsi? Co jsi právě viděl? Ne, vůbec nic jsem neviděl, vůbec nic. Mňu, cože? Co to bylo? Mňu! To je Mňu. A ty dva se očividně znají. Dobře. Nebo spíš se jakože mají rádi, ok, dobře, dobře. Entaugur. Legendary Pokémon. Dobře. New Victini and Hoopa. Wow. Ještě Hoopa tady bude, to ty kokos, tak to se těším. Hoopa je good, Hoopa je dobrá. Pořád něco o Augurovi, já to asi přeskočím, mě to nějak moc tady to nezajímá. Hoopa Legendary Pokémon, chápu, Secondary Hoopa, chápu, druhý Hoopa, teda Hoopa Augur. Celebi zase, no jo, dobrý. Asi úplně celý přeskočíme, mě úplně ten, jakože ten příběh tolik, buď toho nechápu, nebo prostě nezajímá. Když tak, jestli vás to zajímá, tak si přečtěte někde jde. OK. Já to nemám úplně moc dobře vysvětlit. Takže tak. Nebo přeložit, tak. A už jsem to říkal vlastně posledně, že já to úplně překládat nebudu. Takže tak. Tak, ty dva jsme teda našli, máme tady nějaký teda ty fosilky, který si teda vememe. Může se to hodit. Můžeme potom z nich udělat ty Pokémony a vzít si je s sebou, jakože za Pokémony potom. Tak, já si teda vemu, já jsem tady někde měl ten Escape Rope. Kde pa je? Tady by měl být někde. Tady jsou ty fosilky a Escape Rope, jus. Tak. Výborně. Nemusím to procházet celý od znova, můžu rovnou jít vlastně tady do toho. Ale než se tak stane, tak uběhne zase pár dní. A než budeme pokračovat dále, tak si dáme takovou přestávku, což znamená to, že bude další video. Můžete se těšit na další video. Tady už to dneska ukončíme. Já si myslím, že určitě. Takže pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like, či případně cokoliv jiného, co mě krásně podpoří. Odběr, komentář. Budu rád za všechno. Mějte se krásně a uvidíte života se příště. Nic se krásně, hubičky s vámi a zase příště zatím. Čus.